kraji Vysočina evidují policisté mnoho dopravních nehod způsobených tím, že se řidič dostatečně nevěnoval řízení. Minulý pátek se proto strážci zákona na tento prohřešek zaměřili při kontrolách na D1 i komunikacích nižších tříd. K odhalení protiprávního jednání využili nově pořízené speciální dalekohledy. Celkem zastavili 814 vozidel, přičemž zjistili 134 přestupků. V jihlavské nemocnici nově vznikla ambulance zaměřená na prohlídky nejen profesionálních sportovců. Ti si od tohoto týdne mohou telefonicky dohodnout například zátěžový test či vyšetření srdce. Služby jsou spoplatněné a ceník lze najít na webu nemocnice. Mezi pachateli loupeží převažují muži, najdou se však i výjimky. Jihlavští kriminalisté vyšetřují případ z poloviny srpna, kdy na ulici krajského města přepadla seniora 53letá žena. Povalila jej a snažila se muže okrást, ale podařilo se jí ukořistit pouze telefon. Útok na linku 158 oznámil svědek. Podezřelá byla ještě ten den zadržena. Čtvrté místo v celostátním finále soutěže SUSO minulý týden zajistilo mladým zedníkům z brodské školy akademika Stanislava Bechyně vizitku nejlepších učňů v republice, neboť medailová místa obsadily týmy Slováků a Poláků. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.